Vítám vás v dalším dílu ze série Grand Theft Auto 5. Právě jsme úspěšně dokončili misi Life Invader, kde jsme odpálili telefon a není potřeba nový oblek. Tady dveře nemáme. Před chvílí nám zavolal Lester, že má pro nás úkol. Jedná se o první loupež a rozhodování o způsobu, jakým na tom půjdem. Takže si seženeme nějaký oblek, to jsou jenom trička, to ne. To už vypadá líp, takže si vybereme. Ne, taky ne, to jsou jenom vršky, to nemají. Tady můžu asi poskládat potom to sako. Vezmeme si komplet. A budeme Man in Black. Tak se mějte a naschle. Jako to nebylo teď na vás, ale na paní prodavačku. Protože mě tak hezky obsloužila. Tak. A vyjedeme k Lesterovi. Všichni z cesty. Don't touch me. Oh, you don't have to call to tell me that. Not you. The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Mám ti pomoct nebo nemám, ježiš. A tak jo, jak já ti pomůžu. Kde seš? Oh, now you want me. All right, I'm coming. The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd. Dobře, Amando, jedu za tebou. No tak dámy a pánové, asi se to s tou loupiží ještě trošku oddálí. Nejdřív si musíme zachránit asi Amandu, aby nám neutekla teda, no a pak se hnedka vrhneme k Lesterovi a vykradneme, no, uděláme si nejdřív plány, jak vykrást obchod. To s ní ještě vyřídím, že mi takhle zkomplikuje celou tu misi vlastně. A kde je? Tak. Zaparkujem. Tak počkáme, až si police otočí zády. A teď můžeme ukrást auto. Jedem. Ty už po nás střílej. Tři hvězdičky. Pozor, Ježíši. Neviděl, že mám naspěch. Pozor, Ježíšmarja. Co si po mně střílej? Oni sníčí vlastně auto, když to takhle vemu. No, zablokovali nám cestu. Je moje asi lepší auto, oni nějaký novější modely. Ale i tady s tím... s tou starou kraxnou ujedu. Ale neříkej mi, co mám dělat, Amanda, jo? A už jsme je asi setřásli. Teď si budeme hlídat mapu, aby si nás nevšimli. Akorát, že někdy to teda nejde. Dobře, ten neočekávaně změnil směr jízdy. Co tady Ježíši? Schovali to sem teda. Tak a kam teď ujedeme? Zkusíme tady vlakáč. Musíš jim helikoptéru?
Jemu se mi to jenom zdá. Tak. Tak a tady mu jedeme. Jo, tramvaj. Jeď. Sakra, zablokovali jsme to tady. A, dobrý. Tramvaj přibržďuje. To je výhoda teda pro nás. Nebo co nějak musíme vymotat. No nás už asi zpátky nepustí ta tramvaj. A helikopter za námi, slyšel jsem dobře. Rychle. To je mu zpátečkou. Nejlepší v téhle situaci je zajet do tunelu. Když se helikoptera nedostane a policajti asi taky ne. Tak. Nesmíte však jet moc daleko, protože na nástupišti by zase mohli stát třeba. Tak, tady počkáme. Musím podívat na světlo, jestli už náhodou nejede tramvaj. Už jede. Co, ani se zabrzdí? Zabrzdí je. Já tě nepustím, budeš mít zpoždění, no. Dobře, policajtu jsme se zbavili. Tak, odvezeme Amandu domů. Najdeme si nějakou cestu tady odsud. Hey, you remember those, don't you? From the old days when you used to do the girl cop routine? Ow. Really? Now? You're a pig. Vezmu to s krátkou, tak. Don't say it! What? Then I have everything I want, so why am I stealing? Oh, my lips are sealed. No. Cause if you say that, už jsem mu jen říkal, že když tady do někoho narazí, ty člení má razem, tak i hned jsou většinou ty lidi mrtví. Což mi připadá trošku jako blbý, že to nemůže až tak vymyšlený. I mean, who are you to judge me? Oh, I'm not judging? No, not at all. You're loving this, aren't you? Oh yeah, risking prison, getting shot at, love, love, big love. So this is what it's like to be you. Teď jsem si zapomněl, really, já už jsem mít půl do cesty. To je... Nevím, co to je teda... Za výchovu. Nebo výchovu, prostě jak se chovají vlastně na silnici řidiči, no. Umělé inteligence. Jo, jo, tam to ještě odvezu. Jo, nemáš zač. Tak to bylo všechno. Teď se vrhneme k Lestrovi, což bude vlastně v dalším díle, takže se máte na co těšit, že se vrhneme na první loupež a abych vám něco malého prozradil, rozhodování o způsobu, jakým na to půjdeme, budete dělat vy. Mějte se a děkuji za podívanou.